otočím ještě jako na ten vstup. Tak a můžeme půjde takhle. Půjdeme tam. A schody mi zasvět na ten protál nahoru. Paráda. Běž první. No to je hezký. Hraješ permoníka. Tak to, když se do sklepa vcházelo z budovy renesanční radnice, je zasypán, ale bude se druhotně otvírat, aby sklep zůstal zpřístupněný. Sviť. A teď se ještě otočíme pak tady na tohle ten přístup. Ráda. Dobrý. Teď takhle tímhle směrem půjdeme, no. To pojdeme. Tady už je hodně tmy, tady už se to moc nechytá. S odstupem. No, asi dobrý. Ještě svítej na tu stěnu. No, tady už je hodně tmy, bude chtít halogen. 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 Jak říkají Ukrajinci v akademii, halogeny. Se pořádně posvítíš na ten vstup teď tady, abych si to bude vidět. Jo. Pěkné. A já už vlezu sám na světlo.